a že chceme naše vztahy s vámi všemi nadále upevňovat a rozvíjet. A to se dá jen v takovém prostředí, jaké váš brněnský krůžek všem účastníkům připravoval a připravil lidi v roce 100. výročí. Děkujeme vám za pozvání a za skutečné přijetí. Věříme, že se všichni budeme dobře bavit při našich překrásných písničkách, protože naše písnička je jako láska, většinou trvá celý život a je nezničitelná. Děkujeme světi Václavovi a za velmi pěkná slova a doufám, že se budeme nadále takto vydat na každém našem i vašem plese a našich akcích. A teď už bych dovolil tedy hostitelský krůžek pozvat mezi nás, tedy chasa slováckého krůžku v Brně. Vítajte!